tady ve Velharticích Werich zapustil kořeny. A dokonce si sem zval na takové důvěrnější hovory, o kterých si mohl být jistý, že nejsou odposlouchávaný, lidi v maléru. Jedním z prvních byl Vlasta Burián a tady chodil rybařit a Burián se nudil, protože ho rybaření nebavilo. Šel kolem pasák, Burián se s ním dal do řeči a Werich vzpomíná, že to byla jedna z nejlepších předscén, který mu ten Burián tam udělal, protože říkal, tak co, ještě Macáková žije, kterou myslíte, tu starou nebo tu mladou? No a co ty holky, myslíte tu vdanou? Ne, a vy jste kerej? A on mu říkal, no já jsem tam ten, tamhle, o tam tady upaju, Bartuněk, panu Bartuněk, a vy jste ten, co se nevrátil, a on mu říkal, Vlasta Burián, no já jsem padnul v první válce přeci.